No, nazdar lidi, jak se máte? U mikrofonu Masers.cz. Tady máte kousek ukázky z Most Vantage. Vantage. I to moje takové menší oťukávání. A tímto vás chci informovat, že bych rád, pokud tam budou dva lajky, nebo dva komentáře, tak nějak, nebo tři, nebo tak nějak, prostě všelak, tak abyste se nějak projevili. Já tady koukám, prší. Jako dlouho auto jsem nejezdil, no vlastně většinou nic neumím, ale to je fuk. Jinak tohle je v HD kvalitě, full HD. Aj, teď jsem se vyboural. Takže jo, si užijte závod. Je to z prvního. To je první kolo, nebo jak by se to, první závod. A zanechte komentáře a takový ty věci. Budu se těšit.